Ahoj děti. Podíváme se na stranu 32. Je nadepsána trojúhelníky a na úvodním žlutém rámečku si připomeneme nějaké základní vlastnosti. Strany trojúhelníků jsou úsečky, které mají krajní body ve vrcholech trojúhelníku. Zapisujeme je jako úsečky. A B B C C A tak se podíváme tady zrovna na ten náš trojúhelník. Tak, krajní body ve vrcholech trojúhelníku. Bod A, bod B a jasný tvoří úsečku AB, což je strana AB. Vrchol B, vrchol C, úsečka BC, strana BC. Vrchol C, vrchol A, krajní body Úsečky a strany a. Nebo zapisujeme malými písmeny. A, B, C. A, B, C. A tady bych přidal ještě jedno nepsané pravidlo, že proti vrcholu protilehlá strana se stejně jmenuje, jen to je malým písmenem. Takže vrchol A, protilehlá strana, strana A. Vrchol B protilehlá strana, strana B, vrchol C a naproti leží strana C. Při zápisu trojuhelníku nebo v zadání úloh můžeme používat znak Aha, nakreslený trojuhelník, jasný, tomu rozumím, abych nemusel stále psát tohle dlouhé slovo. Body, které náleží trojuhelníku, náleží trojuhelníku ABC, takhle to zapisujeme, Bod A, bod B, bod C, bod S, bod T. Hm. Takže vrcholy, to je jasné, že patří trojuhelníku. Bod, který leží uvnitř, také náleží trojuhelníku. A bod, který leží na čáře, která vyznačuje trojuhelníku, taky bezva. Bod, který nenáleží trojuhelníku. Nenáleží trojuhelníku ABC, bod U. No a ten je úplně někde bokem. Takže jsem si připomněl zapisování uhum. a ještě, co náleží, vrcholy, co je uvnitř a na čáře a co nenáleží, co je bokem. Fajn. A co dál na dalším žlutém rámečku? Můžeme rozlišovat trojuhelníky pravouhlé, rovnostrané a rovnoramené. Jujda, pozor, dvě N, dvě N, tak abych to nezapomněl vždycky, když to budu psát. No a teďka, jak je rozliším? Pravouhlé, rovnostrané, rovno ramené? No, toto to vypadá, že se to bude plíst. Pravouhlé trojuhelníky mají jeden vnitřní úhel pravý, dvě sousední strany jsou k sobě kolmé. Tak si prohlížím, tenhle ten trojuhelník vidím vnitřní pravý úhel, jasný. Sousední strany, to jsou ty, které mají společný vrchol, jsou navzájem kolmé, jasný. Strany, které jsou na sebe v, pravé, v pravou úhlem trojuhelníku kolmé, nazýváme odvěsny a zbývající stranu přepona. Hm. Takže tohle jsou odvěsny, Tady je pravý úhel a od něho směřují odvěsní od pravého úhle a odvěsný přepíná přepona. Mhm. Přepona je vždy nejdelší strana. Zajímavé, to by se někdy mohlo hodit. Takže přepona, to je vlastně protilehlá strana k vrcholu, kde je pravý úhel. Mhm. Jasný. Tak jo, Pravouhlý trojuhelník pozná, musí mít pravý úhel. Jdeme na další. Rovnostranný? Dvě, ne, jo. Ne. Trojúhelníky mají dvě strany stejně dlouhé a třetí stranu různé délky. Jo. Dvě strany, to jsou ty dvě vybarvené červeně, jsou stejně dlouhé a třetí má jinou délku. Strany, které jsou v rovnostraném trojuhelníku stejně dlouhé, nazýváme ramena a zbývající stranu základna. Hm? Ono to připomíná postavičku, opravdu připomíná. Tady by byla hlavička, tahle jsou ruce, paže, ramena, No a ty máme dvě a stejně dlouhé a takhle, kdybych si domyslel, tak tam je ta postavička je. Takže rovno ramené jako dvě stejně dlouhá ramena od hlavičky. No a naproti je základna. Základna a ramena, která jsou stejně dlouhá, tak proto ramena rovno ramený. Jasný. Rovnostrané trojuhelníky mají všechny tři strany stejně dlouhé. Trojuhelník má tři strany a když jsou stejně dlouhé ty strany, tak je to rovnostraný. Jasný. Tady by se to teda dalo rozlišovat. Pravouhlí pravý úhel, rovnoramený dvě stejně dlouhá ramena od hlavičky, strany, všechny tři strany stejně dlouhé. Tak ještě jsme si teda řekli, jak rozlišíme pravouhlé rovnostrané a rovnoramené trojuhelníky. No a myslím si, že se můžeme těšit na další video, kde si to vyzkoušíme.